Malé modré nic. Malé modré nic. Jako po letech teprve člověk jakoby dokázal analyzovat, že jsme na tenhle svět už přišli s velmi klidnou myslí. A bylo to způsobili tím, že nás ten svět vůbec nezajímá. Jako je to tady. Jsme neměli žádný takový běžný touhy, co lidi mají. A jsme do toho, že si třeba jsme takový jenom. Že kromě muziky vás vlastně nebudeme. A jsme to zase že tam vlastně nejsme při tom hraní.